Tématem letošního 9. ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu je vliv svobodného zednářství na hudbu. Toto téma má své opodstatnění. Na jihu Moravy, kde se snoubí duch velkomyšlenkářství a osvícenství hodnot, zanechali Lichtenštejnové v krajině kolem Lednice a Valtic četné stopy zednářské estetiky. Málo kdo ví, že mezi skladateli, kteří byli členy svobodných zednářů, vedle známého Mozarta patřil také Franz Liszt a Jean Sibelius. Tyto vazby se však týkají spíše jejich myšlenkového zázemí než konkrétní tvorby. Právě zednářské hudby určené k obřadům není mnoho známé, ale například Sibelius takové skladby komponoval. Krásného recitálu se zhostil houslista Josef Špaček a klavírista Miroslav Sekera. Z vás vyzařuje úplná energie. Máte to jako marketingový tah, nebo máte to prostě tak přirozeně hudebně, že jste tak naladění energicky? Já myslím, že jsme tak naladěni a ani to jinak nejde. Navíc, když hrajete humoresky jako dnešní večer, tak se nemůžeme mračit. Jak se vám hrálo na dnešním krásném pianu? Já byl velmi překvapen, protože když se podíváme na velikost klavíru, tak bych možná volil trochu větší, ale tento klavír Bösendorfer je fantastický a opravdu zvukově víceméně zvládnul tento velký sál, takže já děkuji organizátorům, že vůbec mi poskytli hrát na tento krásný nástroj. Které skladby se vám hrály dneska nejlépe? Kteří autoři? Tak já myslím, že dnešní večer byl hlavně, nebo se točil hlavně kolem postavy Jeana Sibelia, finského skladatele, a my jsme s tím takhle i vlastně přijeli, že pro nás to byla premiéra, právě ty jeho humoresky, které napsal, takže na to jsme se asi nejvíce těšili. A protože člověk, když hraje nějakou skladbu poprvé, tak vždycky má takový ty motýlky uvnitř, tak to myslím, že jsme dneska měli. Kteří autoři se vám dnes hráli nejlépe? Já možná vyjmenuju jenom 4. Beethoven, Liszt, Smetana a Sibelius. Josef Špaček a Miroslav Sekera jsou nenápadní, srdeční a pohodoví hudebníci, kteří dokážou svou skromností zaujmout. Jejich vynikající koncert, který se konal v jízdárně zámeckého areálu v Lednici před plným sálem diváků, měl všechny znaky festivalového zážitku. Program nabídl skladby vídeňského klasika Ludvíka van Beethovena, českého mistra Bedřicha Smetany, France Liszta a také národního klasika Jeana Sibelia. Cestujete hodně po světě, koncertujete hodně po světě. Jaké to je vracet se domů do České republiky a hrát třeba tady na Lednicko-Valtickém hudebním festivalu? Tak doma je prostě nejlíp a konkrétně tady v Lednici je to... Já jsem úplně unešený. Dnešní večer tady v tomto sále byl pro mě jako neuvěřitelný zážitek a hlavně musím teda zdůraznit, že akusticky je to tady úplně fantastický. Jak na vás působilo dnešní publikum? Tak publikum doma je prostě jako když fotbalový tým hraje na domácím hřišti, takže nejlepší prostě. Přídavky to většinou volíme za pochodu, že jo, Mirku? No. Podle toho, co hrajeme, ale já mám pracovně takzvaný balíček PEC 1, kde mám několik skladeb a samozřejmě připravených na každý koncert. Oba pánové předali svou energii v dostatečné míře všem návštěvníkům. Ta je totiž potřeba nejen v hudbě, ale i celkově. Jaké spojení s festivalem má firma MND, nám prozradila Jana Hamršmídová. Jaké máte dojmy? Jsem naprosto nadšená, unešená a povznesená. Byl to váš šálek čaje? Určitě. Překvapivě musím říct, že trošičku jsem se připravovala, dívala jsem se doma, jsem poslouchala vlastně, co mě čeká. Nejsem úplný expert, ale byla jsem překvapená a velmi pozitivně překvapená. Dlouho spolupracujete s Lednicko-Valtickým hudebním festivalem. Jak byste spojila hudbu a vaši energii s MND? Já si myslím, že je to taková vzájemně prospěšná spolupráce, že nás to tak nějak vzájemně povznáší. My, co by skupina, která pracuje v oblasti energetiky,
tak pomáháme dodávat energii tomu Lednicko-Váltickému areálu, takže takové symbolické. Ale já považuji za velmi důležité pro nás jako firmu, která v tom regionu působí, že máme možnost nějakým způsobem ovlivnit tady to dění, to kulturní dění, které považuji za úplně zásadní. Tyto koncerty tohoto festivalu, tak si opravdu jako chráním ten čas, abych mohla navštívit co nejvíc těch koncertů, protože to považuji za jednu z takových nádherných součástí toho roku. A jak se vám líbil koncert První dojmy? Standardní odpověď, koncert úžasný, dojmy vynikající. Je to váš šálek čaje? Líbí se vám housle a klavír dohromady? Určitě ano, nebo ve svém životě jsem až tak tolik těchto koncertů neslyšel, ale díky Lednicko-Váltickému hudebnímu festivalu to není poprvé, co tady výzdárně zaznělo, byla tady jednou, myslím, finská houslistka a je to spojení úplně úžasné.